Ve čtvrtek 20. dubna proběhlo v Domě dětí a mládeže Bučovice okrskové kolo 29. ročníku pěvecké soutěže lidových písní Zaspívej Slavíčku. Přítomné soutěžící a posluchače přivítala ředitelka Lenka Rešková. Objasnila podmínky soutěže a rozdělení do kategorií. Poté již následovala samotná soutěž ve zpěvu za bedlivého poslechu poroty. Tu tvořili dvě dámy, Gabriela Sehnalíková a Marcela Franková a jeden muž, současně i předseda poroty Otta Stránský. V tomto ročníku se sešel velký počet soutěžících. V nejstarší kategorii například 13 zpěváků. Porota měla proto rozhodování těžké. Docházelo dokonce k takzvaným rozstřelům, či spíše rozespíváním, když se sešlo na jednom postu více vyrovnaných zpěváků. Jak byla soutěž vyrovnaná, to v závěrečné řeči před vyhlášením výsledků zhodnotil i předseda poroty Otta Stránský. Vy, kteří se tady taky zpíváte a zpíváte dobře. Někdy až, jak bych to řekl, počertek dobře. A o to byla těžší naše úloha v porotě, aby jsme mezi váma vybrali ty skutečně nejlepší, kteří budou reprezentovat Bučovice a ty okolní školy na okresním kole této soutěže. Každá soutěž má své vítěze a tady jsou. První kategorie, první až třetí třída. Třetí místo Markéta Mrázková, základní škola Bučovice 710. Druhé místo Berenika Woodstock, základní škola Bučovice 711. První místo Lucie Koudelková, základní a mateřská škola Nesovice. Druhá kategorie, čtvrtá až pátá třída. Třetí místo Barbora Paulíková, základní a mateřská škola Brankovice. Druhé místo Vojtěch Karel Pokštefl, základní škola Bučovice 710. První místo Anna Křížková, základní a mateřská škola Brankovice. Třetí kategorie, šestá až devátá třída. Třetí místo Alice Kučerová, základní škola Bučovice 711. Druhé místo Vilém Rybníkář, základní a mateřská škola Brankovice. První místo Kristýna Mrázková, gymnázium a obchodní akademie Bučovice. Čtvrtá kategorie, dueta. Třetí místo Marek Učeň a Michaela Křížková, základní škola a mateřská škola Brankovice. Druhé místo Klára Paulíková a Barbora Paulíková, základní a mateřská škola Brankovice. První místo Kateřina Jakabová a Kristýna Mrázková, gymnázium a obchodní akademie Bučovice. Všichni vítězové postupují do okresního kola. To se bude konat 11. května v sále Katolického domu v Bučovicích od 10 hodin a soutěžit budou spolu s vítězi okrskových kol ze Slavkova u Brna a Vyškova.